My si dneska jdeme slušně zajezdit v terénu, jo? Na hodně speciálním místě, protože tady se jezdí offroad kvůli ochraně desítek vzácných rostlin a živočichů. A je tady se mnou můj kamarád Matěj. Čau Matěj. Čau Prokope. Čemu se věnuješ, Matěj? Já vytvářím motocykly na zakázku, jsou to custom motocykly a samozřejmě taky hodně rád jezdím. Dneska si hodně zajezdíš, takže jdeme sem dát tu tvoji krásnou mašinu. Tak my jsme na Šlovickém vrchu, nedaleko Dobřan, a tohle to je bývalej tankodrom. Dneska tady ochránci přírody spolupracují s lidma, který tady jezdí offroad a motocross. No a na mě čeká Ondřej Peksa, což je biolog ze Západočeského muzea v Plzni a zároveň je to správce tady tohodle místa. Čau Ondro. Ahoj. Prosím tě, vysvětli mi, my tady budeme dneska řádit na motorce, autem, čemu tím na tomhle místě pomůžeme? Budeme tady dělat to samé, co tady dělali vojáci dlouhá léta, jezdili tady tanky, narušovali půdu, vytvářeli holé cesty a ty jsou důležité pro hmyz, který na nich loví, pro ptáky, kteří zase loví ten hmyz. Mm-hmm. A mimo to se na nich vytvářejí větší nebo menší louže, ve kterých žijí super vzácní živočichové. No tak vidíme tady spoustu půlečků kuněk žlutobřichých. No jo. Tady vidím krásnou svlečku listonoha letního. No hele, a tady je máme. Jo, já už je vidím. Krásný listonohové. Kecej, tak to je něco. Dva, tři, tamhle ještě schovaný čtvrtý. To je úžasný. To vypadá fakt jak pravěký zvíře, ty jo. Jak pomůžou ty kola, motorek a aut těmhletěm listonohům? No naprosto zásadní je v podstatě udržení toho stanoviště. To znamená to, že jezdí a udržují tu tůňku tak, aby pořád ta prohlubeň byla dostatečná a když zaprší, tak se v ní udržela voda. No a druhá věc je, že z toho bahna v podstatě se ty vajíčka přenesou někam jinam a tam zase za příhodných podmínek se prostě vylíhne další generace těchto z těch zvířat. Takže vlastně ty auta, motorky roznáší ty vajíčka těchto těch zvířat na další stanoviště. Je to tak. Mhm. To je krásné, tak jdem jezdit. Jdeme. No hele, já ti teďka ukážu pár louží a takovej okruh, ve kterým víme, že nejsou tam ani půlci, ani dospělci žabek, ani listonozy, ani žábrnožky. Ty můžeme vesele projít. Vstup volný. Vstup volný. Tak jo, Matěj, jdem na to. Říkal Ondřej, tady dřív jezdili tanky, který vlastně těma pásama udržovali ty holý místa, které jsou třeba důležitý pro hmyz. No ale jak to bylo kdysi dávno? Tady v naší krajině žili velký stáda sudokopytníků, který stejně tak jako ty tanky, nebo my dneska s autem a s motorkou, udržovali ten povrch takhle rozrušený a dokonce svýma kopytama přenášeli z louže do louže ty vajíčka listonohů a žábronožek. No a teď, kdyby tady nejezdili ani ty motorky a offroady, tak prostě tahle lokalita celá zaroste. Ono totiž v pestrosti je síla. Matěj, jak jsi dneska zajezdil? Krásně. Dozvěděl jsem se, že můžu jezdit v přírodě, ale že zkrátka z toho má někdo taky užitek.